Všichni jsme nedávno prošli mimořádnou situací a skokově zavedli online výuku. S podporou Grow with Google vznikla série krátkých videonávodů. Inspiraci v nich našli správci ICT, ředitelé, učitelé, studenti i rodiče. Podpořili jsme stovky škol, zavedli služby Google a kompletní G Suite pro vzdělávání. Pojďte se s námi nyní inspirovat, jak to, co jsme se v online období naučili, můžeme využít v běžné výuce a životě školy. Dobrý den, já jsem Pavel a jsem učitel na základní škole. Digitální nástroje můžeme my jako učitelé využít ve třech odlišných oblastech. První z nich je online výuka. Všichni máme a známe Google učebnu. Ale druhým velkým tématem je spolupráce, sdílení, komunikace nás, učitelů v rámci školy. No a v neposlední řadě třetí takové velké téma je digitální nástroje jako způsob našeho sebevzdělávání a rozvoje. Online výuku bychom neměli zavádět samoúčelně. Tomu, že chceme učit online, by měla předcházet nějaká analýza, protože některé věci převést do online výuky jdou, ale některé ne. Každý vzdělávací cíl má nějakou svoji příslušnou metodu a toto bychom měli zpočátku celé zanalyzovat a teprve potom se rozhodnout, co do té online výuky převedeme. Ale pozor, ne všechno je možné do online podoby převést. Některé věci vám fungují lépe prezenčně a některé věci budou lépe fungovat online. A ještě než se do toho celého pustíme, možná bychom si měli stanovit, jakých vzdělávacích cílů chceme dosáhnout. Udělejte si analýzu, stanovte si cíle a podle toho zvolte adekvátní metodu. Digitální kompetence nemusíte rozvíjet pouze v předmětu informatika. Ony patří do široké škály dalších předmětů, třeba do češtiny, do zeměpisu, do dějepisu, v podstatě kamkoliv. Dejte si je do svého tematického plánu. Ale nikdo vás nenutí učit online celý rok. Stanovte si nějaký malý postupný cíl, využijte některou z těch metod, třeba online komunikaci, sdílení nebo nějakou projektovou výuku s využitím digitálních technologií. Dejte si to do tematického plánu a postupujte krok za krokem. Průběžně se vzdělávejte v používání digitálních technologií. V internetu existuje obrovské množství zdrojů, materiálů, ale dokonce i učitelských komunit, ve kterých se soustředí učitelé využívající digitální technologie. Učme se navzájem, zkoušejme nové věci, ale nejenom třeba v internetu. Školit se můžeme v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků nebo třeba v rámci sborovny a konkrétního kabinetu. Možná budete někdy překvapeni, co všechno vaši žáci umí a dělají v rámci svého osobního rozvoje mimo standardní výuku. Určitě nějaké téma, které mohou do té školy přinést a vy se toto od nich můžete naučit. Vyměňme si roli. Žák se může stát učitelem, učitel se může stát žákem a učit se můžeme navzájem. Online výuka se někdy může zdát neosobní, plošnou, ale ve skutečnosti je to úplně jinak. Pokud nezapomeneme, že na druhé straně je nějaký konkrétní žák, tak můžeme tu výuku třeba v kurzu Google Classroom ušít na míru konkrétního dítěte. Ti šikovnější zde najdou velké množství podpůrných materiálů a mohou se dál rozvíjet. Ti slabší se k těmto materiálům mohou vracet opakovaně, donekonečna, podle tempa, které jim samotným vyhovuje. No a co třeba, když některý z těch žáků onemocní? Můžeme ho přizvat do výuky pomocí videokonference, třeba přes Google Meet. Vtáhněte žáky do výuky pomocí online aktivit.
nemusí trvat celou vyučovací hodinu. Stačí jen malá část, ale věřte mi, oni se potom na to vaše téma, třeba dějepis nebo zeměpis, budou mnohem více těšit, pokud nějakou část té hodiny povedete online. No a nejenom online kvízy a doplňovačky a cvičení, vy můžete třeba v Google Classroom vést dlouhodobé žákovské projekty. Můžete tam zadávat dobrovolné práce navíc. A takový kurz potom může sloužit jako kompletní žákovské portfolio. A když ten žák bude odcházet z vaší školy pryč, celé toto portfolio si může odnést sebou. Online výuka a digitální nástroje mají v životě školy i v životě učitele smysl. Šetří nám čas, šetří nám energii, možná ne hned, ale časem určitě. A stejně tak, jako se nechceme vracet k břidlicovým tabulkám, možná si jednou už nebudeme moci představit život bez online výuky. Nebojte se toho. Pojďte do online výuky. Grow with Google vám s tím pomůže. Více informací o vzdělávání na dálku najdete na webu growwithgoogle.cz/proškoly.